Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. Já mám dnes velikonoční pondělí a my jsme se asi před 2 hodinkama vrátili od našich, takže jsem začala kolečko praní a tak nějak prostě příprav. Každopádně tím, že jsou dnes zavřené obchody, tak je to dneska takový trošku náročnější, co se jídla týká, protože my jsme odjížděli už v pátek brzo ráno. Takže tady nic moc nakoupený nemáme, takže bude takový jako provizorní stravování dnes. Mám tam aspoň nějaký vajíčka, sýr, toastový chleba, co jsme koupili do zásoby, takže budeme pracovat tak nějak jakoby s tím. A já se budu muset pustit do motání klubiček. Ale abych na to šla po pořadě, tak my jsme dneska dopoledne ještě byli navštívit Papilony v Brně. Je to vlastně taková prohlídka, expozice motýlů, vlastně různých druhů, který tady sem dováží. Žádný ho z nich tady nechovají, bylo nám vysvětleno, že vlastně veškeré kukly sem dováží ze zahraničí, konkrétně do Ostravy, říkala paní, každou středu. A housenky tady vlastně sbírají, protože říkala, že ta housenka žije zhruba 3 až 4 měsíce a vlastně by jim pojedla úplně veškerou tu botaniku, což by pro ně znamenalo strašně velkou obnovu neustále a nebylo by to pro ně udržitelné, takže se snaží právě tady tyhle věci vyzbírat, aby úplně nedošlo k tomu, že o ty rostlinky přijdou a právě to sem dováží. Byla tam i vlastně celá líheň, což než my jsme odcházeli, tak vlastně už někteří z nich potom i lítali. Tady už měli dostatečně osušený křídla a co bylo hrozně zajímavé, bylo, že vlastně ten takový obrovský motýl, kterého potom uvidíte na záběrech, to byla můra, byl úplně největší ze všech, co tam byli a zajímavostí je, že vylihnul se v sobotu a říkala paní, že bude žít asi už jenom do soboty nebo do neděle vlastně tohoto týdne, protože čím větší motýl, tím většinou prý žije teda kratší dobu a obecně motýly se dožívají zhruba 2 až 3 týdnů. Tak si můžete pokochat tím, co jsme tam všechno viděli. Udělala jsem tam opravdu jen pár záběrů, ale za nás teda to mnohem hezčí bylo v Papilonii v Brně, už jenom kvůli tomu, že tam bylo takové to druhé patro a bylo to takový, nevím, zdalo se nám to větší, i když nám tvrdili, že ta Ostrava je zatím největší. No a já jsem teďkom dostala od Franty barvy a začínám konečně motat překvapení, protože vklad už je vlastně v pátek a dneska je pondělí večer, už je 17:30 a já nemám jedno jediný klubičko překvapení, takže se do toho pomalu pouštím a protože mám hodně náročný týden a mám ho hodně nabitý, tak budu velmi doufat, že to všechno stihnu do toho pátku vyrobit, zabalit, dát do krabiček, nafotit na e-shop, nahrát to tam a tak dále. Už teda mám některé věci takhle jako rozpřipravené, ale nemůžu začít fotit, dokud nebude aspoň jedna krabička s klubičkem hotová, abych nemusela všechno to focení chystat navíckrát, takže uvidíme, jak to vymyslím a jak to dopadne nějak, jak to vyjde, protože nejspíš to bude tento týden docela jako hekticky, tak držte palce, ať to všechno stihnu. No a ráda bych řekla, že vám to ukážu, ale bohužel je to překvapení, takže vám to neukážu a bude to pro vás tajnost až do úplně posledního momentu, než z toho začnete tvořit.
Tak já jsem právě v práci a doufám, že všechno stihnu, protože nám má rodí paní školnice a tím pádem musím teď zastat ráno hnedka její práci. Potřebuji vyměnit ručníky a udělat dětem pití, vytáhnout jim hrnečky, no a vyvětrat tady a tak, ale jako větrání já dělám jako pravidelně odemykání a tak, to je jako zcela normální na moji směnu, ale potřebuji teď dětem navařit čaj, potřebuji se nasnídat a nachystat si zase svoje věci, takže doufám, že to stihnu. No, budeme doufat, že to nějak půjde, no, protože nemůžu děti nechat v těch ručnících, které měli týden předtím, protože jsme tady měli rotaviry a byla bych jako nerada, kdyby děti onemocněly a jenom protože se ručníky neuklidí, takže já jdu sundat, no a vás možná vezmu sebou, no tak uvidíme, jak to dopadne, jak to všechno stihnu, prostě člověk chybí, já jsem tady už minulý týden asi pár, dva dny za sebou vlastně, jak chyběla úterý, teda středa, čtvrtek, tak jsem tady zametala, ne, úterý, středa, tak ve čtvrtek bylo tvoření, tak to jsme nechali, ale ty dva dny jsem tady vlastně aspoň zametala tu školku a jako je to takový, víte, co ten člověk vám tady chybí na to vytření, na to uklízení a prostě nedá se to úplně jako bez tady těch lidí tady fungovat, je to prostě velmi náročný a doufám, že paní ředitelka někoho sehnala a že teda už nám tady někdo přijde vypomoct, no, já to v to teda pevně věřím. Tak já jsem se dnes pustila do pečení, mám tady připravený takový korpus, který ještě budu plnit krémem a ovocem, bude to taková asi ne roláda, ale spíš řez. No a kromě toho mám ještě v troubě chleba, který jsem zadělala odpoledne, když jsem přišla z práce, jelikož už je teďkom teplo, tak to docela jako rychle fíčí, takže za chvilinku bude upečený, já se na něho těším, je to úplně klasická směs. Polohrubá a hladká mouka, nedávala jsem dneska žádný semínka, ani špaldovku, nic, prostě úplnou klasiku pšeničnou, kterou máme rádi, takže bude to takový prostě obyčejný chleba. Zkusila jsem ho tak zajímavěji nařezat, nějaký ornament, ale nevím, jestli to vyjde nebo nevyjde, uvidíme. Nechám se překvapit, až se dopeče. Tak já mám momentálně 16.12 a konečně se dostávám k motání, protože mám nějak nabité dny, teď jsem i v práci vždycky díl ve školce, protože prostě je toho to víc, blíží se, že jo, zápisy do škol a tak, takže jsme řešili nějaké papíry do psychologicko-pedagogické poradny pro děti, které potřebují posoudit odklad, takže nás to vždycky trošku jako pozdrží v té práci. A přijedu později. Pak, jak jste mohli vidět na záběrech, tak jsem začala dělat takový řez. Je to zase podle té Míši Landové. Nevím, chuťově vypadá, že bude dobrý. Akorát jsem ten krém mascarpone šlahačka ještě dochutila s kořicovým cukrem, protože prostě jsem měla jenom velké půlkilové balení mascarpone, takže jsem to tam dala a ono to mělo takovou jako ne moc jako chuť, přece to mascarpone je takové docela, nebo aspoň za mě jako bez chuti, takže jsem to dala skořit svůj cukr. No, tak můžete posoudit sem, jak se mi to povedlo, nevím, bylo to prostě tak jako spatlaný, nevím, přijde mi, že jsem tomu zase tak moc času nevěnovala. Každopádně to mám tak jako splněný takovou chuťovku pro nás, protože
A to mascarpone jsem si přivezla ještě minule z Polska a už je to docela dlouhá doba, potřebovalo spotřebovat. A zároveň včera se to ještě sešlo tak, že byly v akci v Albertu Jahody, takže to vyšlo úplně perfektně. No a teď konečně jdu teda pokračovat v motání překvapení. Já bych vám ho měla ráda ukázala, ale bohužel nemůžu. Takže vám maximálně tak jako můžu ukázat tady tenhle krásný černobílý záběr. Každopádně mně se to klubičko moc líbí a myslím si, že se dost hodí k tomu tématu, které teď máme. Takže jsme to nazvali jako překvapení ze země, protože si myslím, že název... Prostě jsem nechtěla vymýšlet žádný složitý název a myslím si, že to klubičko k tomu bylo trefné. No a Franta ten se pustil dneska do štítkování, takže už mám naštítkovaný klubička, kromě tady těch překvapení, plus jak můžete vidět, tam mám krabici a v ní mám takovou tu nálepkovou tiskárnu, takže jsem už natiskla štítky na překvapení a potřebovali bychom ještě ty věci nafotit na e-shop. Každopádně jako dneska je středa, úplně nejlepší by bylo, kdyby už to bylo jako nafocený, ale... Já už asi jako nemám sílu a energii na to ještě dneska stříhat a lepit krabičku, abych aspoň jedno to překvapení mohla vyfotit v krabičce. Takže to nejspíš asi udělám tak, že to nechám na zítra. Ještě se podívám na počasí, jaké má být zítra, jestli třeba nemá pršet, protože to by se špatně fotilo. A jinak to na to nechám, no. Každopádně jdu teďko motat. Jo. Vždycky si jako říkám, že pracuju do 5, ale dneska to vidím aspoň do 6, abych udělala aspoň pár těch kubek, protože a jsem si říkala, že těch překvapení asi udělám 12 a mám hotových 6, takže by bylo úplně jako nejlepší, kdybych se mi podařilo je dneska dodělat a zítra už bych dělala jenom ty krabičky. Každopádně nevím, jestli se to jako takhle podaří, nepodaří. A už toho mám docela jako poslední dny jako takhle, protože a když přijdu prostě z práce, tak fakt jako makám a padám prostě únavou do postele, jo. Takže... Už se těším, že třeba si o víkendu odpočinu, i když bude po vkladu, takže pochybuju. Ale tak snad už se to trošku jako zvolní a bude to trošičku lepší. Já to teda pevně věřím. A já jsem se pustila do stříhání toho videa, kde jsem vlastně připravovala ty překvapení a zjistila jsem, že teď momentálně to mám na 14.32, takže 14 minut 32 vteřin, proto jsem se rozhodla, že tohle video pro vás v tento moment ukončím.
Budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, u dalšího vlogu, kde snad budou nějaké záběry z vkladu tady těch klubiček na e-shop. Já vím, že to máte trošku opožděnější, ale já jsem zase ráda, že nemusím nějak ty videa extra honit, že mám nějaký mírný náskok. Tak se nezlobte a já se na vás těším u vkladového videa. Tak se mějte hezky a ahoj!